Máš v hlavě cosi, zní to jak tram tadáda, nevíš jak se nosit, ale nepředpokládám, že je to tím, že se na tebe málo kouká. Většina lidí si nepřeje být na objektivu, ale já si tam přeju být, ale nemůžu. Což jako nechápu. Chci jenom mít hezký video z výletů a na to video se ani nedostanu. To jsem tak vysoký? Pošleme oba pusy najednou, Já nemám kredit, ale. 3. Já nemám kredit, já ti to do toho poslat nemůžu. Pošleme pusu. Okay. Ne, ani Wi-Fi tady není. Ale takhle. Pošleme pusu, jo? 3. Já přece vím, odkud ten vítr